No kde jsou bubáci? Ty mi ručný patyk! Ve štábu si čtej! Nejsem tady. Kdo se bojí bubáků? Samička. Kam jdete? Mama nejvíc. No! A já dys. Kecel! Kecel! Jsi kecal? O, kdyby byl břicho. Mám byl břicho, proč? Bo mám strach. Protože chodí bubáci. Ty se mi kuláš? Tak kde je? Tam je. Pojďte se! Kam? Já to tam záchu kakat. Patrik, tam nechoď nahoru kakat. Nebo je koupelně, jdi a vidíš. No. Takhle na záchod. Já mám a baba se nejvíc těší. A baba. Jo, počkej. Oni se už tam vidíme. Ale to máme. To máme. To máme. To máme, bože. Já mám strach. A jde Pepa zapouchat na okno schválně. A jde Pepa zapouchat. Co to kravou tomu? Ale já nemám strach. Ty nás se zraje, přijde, počkej. No, ukažte se. Patrik! Jde mi bonbony. Kde on je nahoře? Ne, on je tady dole. On je dole. Na záchodě. To. Patrik. Patrik! Pamatuješ, jak se chodí. On čo kakat nechce ho. A to ti sluší ty boty. Bonbony. Já jsem vidím. Ahoj, jsi tam. Ty si smeješ. A tady je ta ustánka z toho. Jak se Kde ho vidíš, on tam není. Tam není. to víče. Není tam, on šel pryč, šel do krámu koupit cigarety. Jdi se podívat ven, jestli tam je. No jdi, vidíš, bojí se, ne? Je taky. Tak jdi otevři dveře. Ponožky. Já budu ponožky, co mám po tebe. Já nejdu. No nejdu. To si schovat ven. Melino! Ty vole, už jdou! Ale já nejdu. Mamo. Teď si už neklepali. Pomalu! My nepotřebujeme ničet, ty nepotřebujeme, ty vole. My to vystrašíme sami, ty vole. Tady ne, A bonbony. Ještě nedonesli bubáci. Tam jsou. Tam si tam odpěv. Ale bubáci vám nedonesli asi bonbony. ale chodí, jo? Jo, jsem viděl dole. Já jsem si nebyl. Co to nebojí, Patrik? A to jsou ty anglicky, ty. Fakt jo. A on to na zakoupání, že ty kakat.
No. Klademe boku, protože si mít bombony. Já jim vrcho. A jak puste dál nahoře, tak Počkáme, no, jestli... Taky budu Jestli přijde někdo, no, vůbec, s něčím. S nějakým Mikulášem tady. Bojíš? Tak máme zlobivý děti. a Zatím nevidím nic, žádný sladkosti, nic, žádný brambory, já jsem zvědavý na vás. tam půjde asi ty Co? Já nevím. Já bych šel být bubák, já bombony. Já bych šel být bubák. tady, nikde. A pak ten Spiderman černou masku, já jsem měla teda, všechny si bali. Nemusím být tady, kdyby náhodou šel dovnitř, ne, tak... No, Jo, Mikuláš, ne? Chodí po tady. no, čel. Jo. Jsem Já už tady byl, posedla. ani o tom nevím. Jsem posedla, nejdu. Vy se podívat náhodou do pokoje. Třeba ti tam něco nechal. Jaký halušky. Ne, ty sám se běž podívat. Ty sám se běž Každý podívat. musí sám do pokoje. Tak se běž se podívat. Každý mama, sám. třeba. Já ne. Pojď, sám, sám jdi. Máma sedu. A pušti si světlo. A jdi sám. No jdi. Lukáš, pojď. bojím. Pojďme, já jsem zvědavý, co bude dělat. Nechoď. Ne za ruku, ne za ruku. Nechoď. Já nebudem za ruku. Já jdu na záchod. Nechoď s ním tam. Tady nesvítí vlastně. Počkej. Melino. Pojď, Patrik, pojď. Ne, Tu světlo, já nevidím. Pepa. Byl tam. Hele. On tam byl. Běž do pokoje, do pokoje. On tady byl, ale nechal skát. Čepu z elektriku. Pozor. Jdeme později. Hej. Je šťastná, že má. No, on si tě odnese, počkej. No, ale můj kde? No hledej. Musíš to hledat třeba ve skříni, pod posteli, někde. To ví. Postanka. A mám honě. No hledej. Moje. Tady máš. A ten jeden, Já mám debilku, Já mám honě. bonbonky. Ta Lucka, ne. Lucka zlobila, nesla. Ty babo, ale. A kde jsi měla pokoj? Baba má taky Mikuláška. Lucka zlobila, no, jediná Lucka. Lucka nemá, Lucka nemá, ani Pepa nemá. Říkali to. Zlobili ty. Teď to dáváš ty, to je tvoje Lucka. Lucka si musí najít svoje. Jo, to si musí hledat, jako je to hledat nebudu. Košek jsou bombony. No hledej. Oni ukradli. Co? Našla to, jo? Jo, Našla, ty vole. Ale baba má taky. Ne, to Lucka chce, ne? Jaký ty máš? A Pepa našla svoje? Jaký máš ty? Asi jo, jestli děti se pokojí. Se krmí. Ona má Mu tam měl dát ty nějaký ty, to mu tam měl dát.
Tak teďka musíte být tady a krmit se a to, jo? Okej, Stánka má taky tady to. Jdeme dolů koukat na televizi. Jo, jdeme koukat na tak. No pojďte dolů. Máme kulát. Nepíši, protože nemají nic na sebe, nemají masky. Ale já chci taky Mikuláška! Ty zaplať provident a ty Mikuláše.